tak samozřejmě, tak to byl takový specifický zápas, nám nic nevycházelo. Ty góly jsme jim vlastně dali ve smyslu sami. A my jsme na to rychle zapomněli a chtěli jsme vyhrát v Olomouci, chtěli jsme tam získat 3 body, to vyšlo a pak jsme chtěli vlastně pro lidi, když tady zase přišel plný dům, tak vyhrát a jsme za to rádi. Ne, moc ne, tak samozřejmě je to důležité, že jsme se prosadili v té přeslovce, protože my ty přeslovky nemáme špatné, tam ty šance vždycky jsou, ale buď to tam nespadne, nebo to prostě netrefíme, ale nic extra jsme nezměnili vůbec. Já nevím, já jsem to dostal na brusle a jediné co, tak jsem to chtěl dostat jenom na bránu, že jsem věděl, že tam vlastně jede ještě i zatě a toho, takže někam nám to tam spadlo, se odrazilo a takové hokejové štěstíčko. Tak s každým radši je to jiné, ale jsme si sedli, něco jsme si k tomu řekli a i vlastně jsem hrál v přeslovce a šlo mu tam dobře. Já nevím, jak dlouho to má vůbec, takže to je těžko říct. No, je to, já to moc nemám rád. Je to takové, že se prostě celý ten týden vlastně čeká zase na zápas, takže nějaký den tam budeme mít volno a zase budem trénovat a budeme se připravovat na ten zápas. Samozřejmě tak jsme druzí a jsme spokojení, ty body sbíráme až jo, na ty zápasy, co jsme prohráli, tak jsme si to prohráli sami, ale myslím si, že zatím můžeme být spokojeni. Ne, vůbec, já třeba jsem ho šel ještě poklepat, protože tak to má být, jako, tak když ví, že spadl sám, že mu podjela brusle, tak se má přiznát a taky to udělal, takže respekt.